se zapojí. Kam? No asi do anténěne. Do který? Tak třeba do tanky, ty největší. Ale to je ti hrbatý bábě z druhého patra. Stejně hluchá a slepá. Já mám, to ty. Já už taky. No jasně, proto ty na to koukáš, dneska je mi to jasný. Ty na to koukáš, ne, že by tě to zajímalo, jaký bude počasí, ty na to koukáš, aby si mohl čumět na kozy, že jo? Taky čumím na prsa, no. Vadí ti to? Ne. Ty ti proto jí dávají v televizi, aby jí každý na ně mohl koukat, ne? Tady mi řekla, že budou porad mluvící žáby, ty budeš prostě zamilovaný. Ale to není tak, a ona bude mluvit o mluvících žábách. Ty mi řekla, že výprodej v oddělení spodní, ty budeš prostě zamilovaný. Ale z předpovědi přece nebude ona ti úplně vymlátila mozek z hlavy, ty tam máš jeskyní, dutinu, ne? Máš tam lečo, vazenou zeleninu, rozumíš? Prostě se mi líbí. Místy přehání. Místo toho se ale otočil a vyrazil mezi Beckenbauera a Schwarzenbecka. A v tom mu Breitner skoro skočil na záda. Obráci si mysleli, že se bude řítit do velkého vápna, ale on se znovu otočil a na levém křídle spatřil nabíhajícího Rudyho Krola. A na čechraným pasem z 43 metrů mu posadil míč rovnou na nohu. Odstavec. Proč mu neřeknou, jak se má postavit? Já mu to klidně řeknu, jestli je potřeba. Ty mu budeš něco říkat, jo? Od toho tam má trenéři, ty. Teďka se budu poslouchat. Víš co, možná, že je v tom ještě spousta jiných problémů, ale to postavení už mě ničí. Dusí mě to, chápeš to? Když spím, když jim, ale ty se mě nezeptáš, jak na tom jsem. Tobě to je úplně jedno. To nezačalo včera nebo předevčírem, už tři roky, ale tobě to je jedno. Pak proč pak mě spím? Jasně, že špím spadně. Nikdo vám si spát dobře. Hele, a proč tady křičíš na mě? To je jako snad moje vina, že on se neumí postavit, já za to můžu. Co tady na mě řveš? Jako, ty si myslíš, že pro mě to je příjemný, jako nějak úžasný, hebký, že si to tak užívám, no co? Ty si myslíš, že jenom ty máš svoje problémy? To si fakt myslíš? Já na tebe nezvu. Já ti to jenom říkám. Ty to řveš. Jakože pro mě to je fakt tak skvělý, že on se neumí. Ty to totiž říkáš tak, že pro mě to je válečný, že on se neumí postavit. Sakra! Já mám taky svoje problémy, to si nemyslím, já mám taky svoje problémy. Ale já jsem ti to jenom chtěl říct. Možná, že je pro něho postavení španělská vesnice, ale chytne neuvěřitelný míče. Chytne skoro všechno. Zona, počkej.
la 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 u televize. A dokáže si to představit. Jak ten míč prudce zalítne do sítě. A toho brankáře, jak odhazuje ty svoje žlutý rukavice. Hnusný, propocený, smrdutý rukavice. Přesně, přesně. A vsteky kope do tyče. Hele, a možná, že dokonce, jako, že mu vytryskne slza, víš. A proč jenom jedna? No tak jako jedna, ale hrozně velká. No jasně. Hele, a sedí na bobku před bránou, jo, a pláče. Hele, dokážeš si to představit, v 89. minutě je mu vytryskne slza a před brankou prostě koušek. Malý potůček. Vysvinka, jo. A celý stadion stojí a kouká se na něho, jak on sedí před bránou a pláče. A pláče. A pláče. Hele, dokážeš si to vůbec představit, máš na to kapacitu jako fantazii? Vidíš to tak, jak to vidíme? No jasně, ale u mě to jde ještě dál, jo, hele. A on poprosí rozhodčího, jo, aby za něj vyndal ten míč z brány. Ty vole, takový ponížení. No jasně. Pane rozhodčí řekne, jo, nemohl byste vykonat ten obřad. To vydávání míče z brány. Ale já tě vůbec neslyším, řekni mi to ještě jednou. Pane rozhodčí, řekne, no, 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 no. Nemohl byste za mě vykonat ten obřad, to vydávání míče z brány. Ale hrozně humňa, řekni mi to ještě jednou. Pane rozhodčí, nemohl byste za mě vykonat ten obřad, jako to vydávání míče z brány, aby moje slzy nebyly ještě větší. Tak tohle jste kamaráde fakt síl. No, abych se za ně nemusel stydět ještě víc. Strašně hustý. No budeš by nebylo to hustý, že jo? Jak může mít nějakou sílu, když míč je v bráně a přesně v 89. minutě? Jasně, ten je úplně vycucanej, ten je hotový, rozumíš? Úplně vyřízen. A teď mi to řekni ještě jednou a pomalu, jo? Takže on stojí před tou bránou asi 2 metry. Ten náš si něco udělal s pravačkou, takže musí levou, jo? Nevadí mu to, klidně. Placírku. A ten míč, ten to neletí. Ne, ten to neletí, to. Ten se vznáší, ten vznáší. No to je ten padající míč. Přesně, jako list vznášející se ve větru, jo? A nebo jako holub, jo? Holub letí, valčík v nebi letí. Jo, holub! Úplně bílej holub! Ale s černým zobákem! Přesně, přesně tak, černý! Bílej holub s černým zobákem!